Čau párci, já vás vítám u novýho videa. V dnešním díle se budeme věnovat opět šestce. Budeme dělat takový ty, nebo začneme s různýma detailama. To auto teďko je z nějakých 80% nalepený, ale začnu teda třmenama, říkal jsem si, že si to pustíme na video. Ještě než začneme, tak jsem vám chtěl poprosit, sledujte můj Instagram, kluků Instagram, s kterýma lepíme vlastně tady auto z BB Company. A samozřejmě mrkněte se na danhruš.cz, kde najdete nějaký merch. Chystáme i nový trička, nějaký designy s tímhle s tím autem. Bude to tématický, bude to hezký, si myslím, a bude se vám to líbit. Takže pustíme se do práce. Já jsem z toho nadšenej, z toho auta. Fakt se mi to líbí. Hrozně velká paráda. I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking yeah, can't. I go over anything like ranch. Had to tell my old hoes, bon voyage like I'm in France. Hey, now I eat hors d'oeuvres and get them served at my events. Hey, fuck up on my face, please and thank you in advance. Hey, hey, I'm like, hey, yeah, you know the game. Ice all in my veins, yeah. Bitch, ain't nothing change. I got money in the bank, yeah. And a Roth IRA. Put the drinks on my tab and the bitch on my lap. And oh yeah, I go over anything like ranch. Facts, think I want a yacht and a ranch. Yes, hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't. I go over everything like ranch. Going up across the map, heating up like climate change. Hold on, touch the thermostat. Hibachi volcano lighted up my circle stack. Young boss, been about the cash, Mr. Krabs. I heard that my ex, man. She rolled by the crib and saw her turn it to a sex shack. Bent back, face down, popping for the realest in the game. Over everything like ranch, in the kitchen's where I stay with the sauce. I go over anything like ranch, facts. Think I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't. I go over anything like ranch. Finger licking good, got a thumb and do a bend. 10-7-57, where I fucking stand. Find me in the back, banging drums with my hands. Yeah, they call me Ringo, baby, I'm a star. Blowing in the dark, big brand like I'm star. By now you gotta know, who the fuck we are. Hush, hush, stumbling through, tap dancing all these bars. Yeah, I go over anything like ranch, facts. Think I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't. I go over anything like ranch, facts. I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't. Anything like ranch, had to tell my old hoes. Bon voyage like I'm in France. Hey, now I eat hors d'oeuvres and get them served at my events. Hey, fuck up on my face, please and thank you in advance. Hey, hey, I'm like, hey. No takže party, máme tady o nějaký týden později. Předtím vlastně designovým polepem, co budeme dělat ještě s klukama z BB Company, tak bylo nutné to auto připravit a zbavit ho veškerých škrábanců. Což samozřejmě jsem tady nemastil já sám, jako. Tak jsem si pozval tady kluky z JF Detailing, tady z Děčína. A hnedka vám chci říct, že to jsou opravdu šikovní kluci, kteří se doslova srali s každým škrábancem, jako, který já bych i přehlíd. A udělal mi to neskutečnou radost, protože to auto vypadá brutálně. Oni vám k tomu řeknou víc, co jako použili třeba, jaký kruky jsme dělali, nebo oni dělali, ne my, protože já jsem tady jako jenom tak jako koukal. Dopadlo to fakt jako neskutečně. Vyšli mi ve všem vstříc a doglanzili to úplně do psích kulek jako normálně. Takže tady jsou kluci JF Detailing a můžete k tomu říct, nějaký to, no, nějaký základy, jako, my jsme to teda neklejovali, protože jsou na to rozporuplný reakce, na to klejování té folie. Dokonce i mnoho z vás teda jako bylo překvapený, že jsme vůbec leštili folii. Tak bych je jenom uvedl třeba do toho, že po té aplikaci, nebo po tom jakoby nalepení té folie na tu karoserii, tak je jako tam docela paseka, což vám tady prostříhne. Určitě, bylo to... A bylo to poměrně dost vlastně zeškrábaný, ale od té stěrky tomu se člověk prostě neubrání. Takže folie se určitě ještě dá, plus tady byla ta výhoda, že s autem se nikam nejelo. To znamená opravdu auto tady takhle zůstalo a nemuselo se teda opravdu ta poletavá rez odstraňovat, nemuselo se
se takový ten asfalt prostě, takže tím odpadlo dost práce. Co se týče kontaminace laku jako takový, tak když to je samozřejmě folie, co už jezdí, i kdyby vyjela tady z garáže a jezdilo to dva dny, tak bude tam brznej práh, bude tam asfalt, budou tam různé nečistoty. Tady ta folie teda je specifická v tom, že to je teda fakt zrcadlo, jo? Není to, nemá skoro, no prostě je to jak lák, ale... Potom jako vyleštění je to fakt jako lák, jako. Jo. Pro mě jako je to fakt jako neskutečný výsledek, jako. Já jsem tady to vůbec nečekal. To... Takže v normální folii od konkurentů, tak tam jde vidět pomeranč, což jsou pory a v tom se samozřejmě ta kontaminace, nebudu říkat laku folie, fakt jako drží dost, takže výrobce říká, že folie se klejovat nemá, ale když si vezmete měkký klej, s tím, že budete tu folii leštit, tak za mě určitě to vyklejovat, kontaminovat prostě, jak to jde. Zase bacha starem třeba na odstranění asfaltu, protože ten by mohl udělat fleky nebo tak, takže tam zase opatrně a hned to stírat, když už ho musím použít a jenom lokálně. Ale klej prostě udělávám na tom škrábance, ta folie je měkká, takže určitě se klejovat může, ale počítat s tím, že vám tam přibydou škrábance. Další paseka, ne? Ale od toho jste vy tady odborníci, který jako víte, jak se to odborují. Takže další krok po té pasece. Další krok určitě si to odmastím, celý povrch. A vezmu si nějakou finálnější pastu, ne nic abrazivního, protože zase je to měkký. My jsme použili tady od Zvizru žlutou pastu, žlutej pet, což je fakt finálka. A zafungovala na tom fakt dobře, což jsme rádi, protože jsme nemuseli používat nic hrubýho. A určitě to neprohřejvat tu folii zbytečně, protože může vám to flekovatit, udělá vám prostě ten povrch, co jste leštili, když budete na něm díl a zahřejete ho, může vám udělat fleky vůči tomu dalšímu místu, který leštíte. Tady se to dělalo dost dlouho kvůli tomu, dělalo se to jenom DAčkovýma leštičkama orbitálníma, kvůli tomu prohřátí laku a celkově bezpečnosti toho leštění. Řekni, kolik hodin zhruba jste to tady jako nechali, to, protože to byly nějaký tři dny. Vlastně od pondělí, teď je čtvrtek, a každý den jsme to tady glanzili čtyři dny vlastně od osmi a v celkově jako v sedm, v osm jsme každý den odjížděli, jo, takže a ve dvou lidech. Jeden malou leštičku, druhý velkou, takže... To jako hoši, ty vole, klobou dolů. To normálně, ty vole, šichta jako hladu. Jo, ale jako ten výsledek, jako když půjdu takhle blíž, to je opravdu tady oproti světlu třeba. To je prostě brutální. To nové člověk by neřekl, že je to folie. Jako ze škrábanců už tam prostě není víceméně opravdu vůbec nic. Prostě. To je brutální. Každopádně určitě bych dodal, to, že to je folie, vůbec neznamená, že se to bude leštit nějak jako rychleji. Jo? Opravdu tím, že... Přesně tak. Tím, že člověk jede na nižší otáčky, jede se to pouze tím dáčkem, tak je to takový, že musíš být opatrný, protože fakt to někde prohřeješ a může se stát, že to bude flekatit, což úplně jako nechceš. Dál bych k tomu dodal, že fakt jako z té folie se ta pasta jako dost špatně slešťuje. Takže na tom strávíš takovýho času, že tomu ani neuvěříš. A tamhle třeba panel spray, což není klasická IPA, jsou v tom jiný rozpouštědla, tak třeba na novou folii ještě OK, ale i tak s tím opatrně, protože může to tam prostě folii podobně složená jako láka má ochranou vrstvu, tak abyste ji tady tím nesundali, aby ji to nerozpustili. A jako na jetou folii, která už je vypálená na sluníčku, určitě bych na to nevzal tady ten panel spray, jo? Takže spíš IPU a fakt si dát pořádně záležet na tom slešťování. No. Ale ještě to nejsou vlastně poslední kroky, které se tady na tom autě budou dít. Mimo to ještě jsem teda zapomněl, že já jsem kluky žádal, aby
se mrkli na ty sloupky, jo, protože ty byly tak brutálně doškrábaný. To samý zrcátka. Tak kluci mi udělali radost, že jo. Vyslyšeli mé přání. Jo, tak a koukli se na to. Koukli jsme se na to tříkrokovec trošku, no, aby to bylo fakt top. Protože ten klavír může vypadat hezky, pokud se o něj staráte a pokud si s ním dáte záležet, tak může vypadat hezky, jako třeba tady. Potom, až ještě kluci udělají designový pole, který ještě oni tady neznají, já jim ho ukážu potom, hnedka to bude následovat, tak se vrátíte a naneseme ještě jednu paštiku na to. Jo, naneseme, natáhneme na tu celkovou folii, protože když už na tom je tolik hodin práce, tak určitě to nenecháme jen tak jezdit, že jo, určitě to něčím zavřem, aby se tam na tom nedržela voda, všechno, celkově nečistota, jo, a i kvůli škrábancům, když už na tom necháte ty ruce, tak to přeci takhle nemůže jen tak odjet, že jo. Takže se tady zvolilo od G-Techniku Halo, se to jmenuje ten přípravek. A aplikace už není tak jednoduchá jako VOSK, že to vezmu, napatlám to tam prostě, jo. Hele, zavolá mi někdo, tak s tím chvíli kecám. No tak takhle to už nejde, protože je to těkavý, takže je to furt snadný na tu aplikaci. Není to jako keramika, ale určitě to není zase jako vosk, jo, takže nanášet, kdybyste to zakoupili, tak nanášet po malých čtverečkách, namíst si to krouživým pohybem krásně, koukat na to, pokud máte v dílně nebo v garáži kolem 20-25 stupňů, tak během 4 minut už to můžete setřít a jít zase o kousíček dál, nepřekrývat to moc, protože vám to může sflekatět zase, takže je to taky takový trošku kouzlení. No, no. No tak jo, takže vidíme se příště teda s vámi. No. Tak jo. Tak jo. Takže vysledujte teda kluky JF Detailing, já vám hodím linky dolů, samozřejmě na Instagram a tak. A rozhodně se mrkněte na jejich Instagram, protože opravdu neříkám to fakt často, když jsem jako, nebo takhle, nestane se mi často, že jsem s někým spokojený, ale tohle to nemůžu říct o klukách, protože tam moje spokojenost je 150% a opravdu můžu doporučit, jako fakt šikovný kluci. Takže mrkněte se na to a těšme se na ně příště. No takže párce, máme tu další den. Kluci včera teda odvedli neskutečně dobrou práci, já jsem teďko tady tak 15 minut si sednu tady na královské křesílko a koukal jsem na to auto, jak je to skvěle lesknoucí se. Normálně fakt smekám a jsem hodně, hodně spokojený. Jako tohle se mi nestalo už hodně dlouho a opravdu odvedli skvělou práci. Ještě teda budu finišovat tou paštikou na to, jak já říkám, a ještě by to mělo dostat větší les, takže o to víc jsem na to zvědavý. Já jsem si dneska vyzvedl z lakovny tady díly, nechal jsem polakovat vlastně ten můj custom difuzor, nechal jsem nalakovat i ten difuzor vlastně originál, krásný klavír a tady jo, tady je moje sprayerská práce. Normálně jsem si nalil ten z toho předního nárazníku. Ještě tady mám jednu věc, ale tu si necháme na jindy, to ještě nebudu říkat. Nebudu vás to si potom uděláme samostatný díl. Jo, tady jde vidět, jak je to opravdu lesklý, brutálně. No, to je úplně strop. No a tady teda dál pokračuju s custom Prahama, takže jsem si takhle načrtnul Prahy a budu je vyřezávat. Vyfiknu si to a bude to cajk. Tady mám ještě předek, takže ten si taky vyříznem, ten už mám načrtlej a bude to dobrý, prostě mě tady to hrozně natklo a baví mě to čím dál tím víc toho postavit. Proto je tamhle i ta věc pod tou mojí bundou. Máte se na co těšit, opravdu máte se na co těšit. Bude to zajímavý a bude to super duper showkára. No takže párci, máme tady pár updateíčků zase, co se tady událo. Mám bebíčko, mám 3 stehy, protože jsem se fiknul kobercákem, takže dávejte fakt bacha, když děláte s takovýhlema jako věcma. Nejdřív jako
jsem si říkal, to bude cajk. No a pak když jsem ho vohnul, tak už to začala chcát brutálně docela krev. Viděl jsem masíčko a říkám, tak asi si to obvážu, tak jsem to tady smotal tou tejpou a jel jsem do nemocnice na šití, takže že jsem přidělal značku na nárazník. No ale pokračuju dál. Čas nás tlačí, i když vlastně není kam spěchat, protože srazy asi nejspíš teď ze začátku té sezóny asi nebudou. Nicméně já jsem byl natěšený, že si tady vymyslím další část vlastně toho lipu nebo toho splitru na šesku. Takže teď jsem to tady vymýšlel, bude to vypadat takhle. Trošičku jsem se inspiroval jako lambem, protože já jsem to chtěl tady nejdřív jakoby zaoblit, ale nechám to asi normálně špičatý. Že lambo, že jo, ten hurakán to má jakoby ostrý ty hrany, takže to dost pravděpodobně zůstane takhle. Kopíroval jsem to, jsem si nebyl úplně taky 100% jistý, protože vlastně ta linka, když jsem si ji nakreslil, tak to bylo takhle. Maxton to myslím, že má taky takhle. Což se mi jako nelíbilo, takže jsem tady vyzkoušel rovnou linku, to bylo hnusný, to by bylo úplně easy, ale jelikož tady je to ta 35, tak jsem krásně chtěl zachovat tu linii toho nárazníku a udělal jsem tady ten výkus. Vlastně to kopíruje ten nárazník takhle, celý s tím podbratkem jakoby no. Takže to bude vypadat takhle, tady to bude vykouslý, nechci to dělat do oblouku, to by se nelíbilo a bylo by to takový jako hrozně moc kulatý, takže to a ještě potom sem tady do toho prostoru přijdou takový jakoby žábry, tři. Jo, to budu muset ještě vymyslet tam, až to bude pak na autě, jaká tam bude mezera a tak, ale zatím teda tvar bude takovejhle. Není to moc, ani málo, si myslím, je to tak akorát, měřil jsem to, protože já tady nechci mít ty odporný tykadla takhle, to se mi vůbec nelíbí. A tohle to by mohlo snad i fungovat, když bych jel trošku rychlejš. Takže uvidíme, proto tam chci dávat i ty. A mně se prostě vlastně to bude potom ve finále nějak takhle. Takže to nebude nic drastickýho. A bude to hezký, si myslím, no, takže uvidíme, uvidíme. I've been caring about the race. I've been trying to eat, I need more than just a taste. Now they trying to talk, oh no, they should know their place. Man, I'm ballin', this ain't cap, baby, now they feel like calling. From the O, but I got the music poppin'. All the time, man, it started to get obnoxious. Now I gotta drive, yeah, I'm feeling nauseous. Gotta drive top down, then I hop out. I've been feeling hot now, feeling like the man, I'm my own boss now. Telling all my exes, now they getting crossed out. Popping on the west side, cause it's where I stay. I just made a thousand, blew it in your face. I've been going in, oh, I'ma close the case. I can't wait no more, man, I gotta blow the day. Popping on the west side, cause it's where I stay. Tak jo, je to okamžik pravdy. Ukáže se, jestli toto bylo vyrobeno dobře nebo ne. Já jsem si to tady chytil na čtyřech šroubkách, vlastně jeden ještě tady skovaný pod tím, protože já tady mám to tažní, nebo tu zásuvku na to tažní. A to samozřejmě používat nebudu, takže to jsem se chytil tady ze spoda a tady jsou takhle tři šrouby. Takže teď to tam zkusíme napasovat a bude to snad dobrý. Tady je střed. Čověče, zdá se, že je to tak. Ty vole, fakt je to dobrý. Fakt je to dobrý. Já jsem překvapil sám sebe. Vidíme to, bude to cajk? No a párečci, ještě tu mám jednu věc, která mi dneska přišla. Tady na zadek. Mám tady takovouhle špachtličku. Já jsem si furt nebyl jistý, jestli chci to velký křídlo sem,
A nebo jenom tady tuto odtrhovou hranu. Tohle si myslím, že byla nakonec velice dobrá volba. A možná jenom tady udělám prostě žlutý proužek, jako bude vepředu, a bude to za mě úplně cajk, takže si to tam nalepíme. Ve finále hlavně musím teda dávat bacha, abych se tady nedotýkal. Normálně si stáhnu mikinu, abych to neškrábnul páskem, jinak by mě kluci zabili, že jo. No. Ty vole, to bude příklad, hele. Vypadá to velice, velice dobře. Now I gotta drop down, feeling nauseous. Gotta drop top down, then I hop out. I've been feeling hot now, feeling like the man. I'm my own boss now. Telling all my exes now they getting crossed out. Been on the west side, cause it's where I stay. I just made 1,000, blew it in your face. I've been going in, oh, I'ma close the case. I can't wait no more, man. I gotta blow today. Popping on the west side, cause it's where I stay. I just made 1,000, blew it in your face. I've been going in, oh, I'ma close the case. I can't wait no more, man. I gotta blow today. No párci, takže my se dostáváme ke konci tohohle z toho videa. Nakonec to teda asi bude na 4 části ta šestka, jo. Protože jsem se rozhodl, že vlastně ten finální touch, jak se říká, možná se to neříká, nevím, tak udělám samostatný video. Bude to u kluků na kanále, teda kdo by to chtěl vidět dřív, tak to bude na BB Company kanále s nějakým předstihem než tady u mě, takže kdo by chtěl, můžete se tam jít kouknout. A já vám teda ukážu, jak jsem tady vymyslel ty lipy, jako já si myslím, že je to hodně, hodně, hodně dobrý. Tady máte nápovědu, jak to zhruba bude jako tak nějak vypadat. Ještě to zdaleka není teda všechno, ten designový pole. Nicméně i takhle to vypadá velice dobře. Ten glanc je šílený, to se ani nebudeme bavit už. Ale ten lip si myslím, že cajk, tady to musím ještě teda fiknout. To bude celý, to mám poznačený, a tady je ten nástavec, který musím ještě dorovnat, jako, to jde blbě vidět. Ale musím ho jakoby do rovinky dát, a aby to nebylo takhle jako bokousek. Takže ten ještě zbrousím a bude to vlastně celý kit hotový. Vzadu to vypadá taky velice dobře, ty už jsme si možná ukazovali, to nevím. No, tady ještě to křidílko, takže do toho setníku je to komplet celý, vlastně. Jenom to tam přidělám v příštím díle, nebo možná už to tam bude přidělaný, ale tohle to mě baví teda jako neskutečně. Tady jsem si naznačil vlastně, jak to bude vysoko od země, což jako není moc. Bude to nějaký kolik. Že tady to odpovídá zemi. Takže to bude nějakých, no hele, tam je ještě místa. 10 čísel do země, ty vole. To je paráda. Normálně úplně traktor. To je normálně monster truck ještě. Hele, tam si můžu hrát děti. Pod tím normálně první. Takže tohle to by bylo všechno pro tohle video. Šestka už vypadá opravdu velice k světu. Pomalu se blížíme. Troufám si říct, i podle toho, co říkali kluci, nebo kdo to viděl, i ty plány, co s tím mám, tak se blížíme takový tý normě světové scény, jako jo. Nebyl to můj záměr teda to takhle udělat, dohnat to do takového nesmyslu zase, ale jsem rád, že prostě se z toho vyklubalo tohleto, a ještě, jak jsem říkal, mám jedno překvápko, co do toho auta půjde, nevím, jestli tenhle rok, možná až další, protože to stojí plno peněz, ale jednu část už důležitou na to mám, takže musím došetřit na tu druhou. A myslím si, že to už by bylo úplně podtržený, že to je hodný jet třeba na XS nebo možná i ten Racism. Takže zkusil bych přihlášku, uvidíme, třeba se to tam dostane, třeba ne. Je blbý, že je ta korona, tak možná třeba příští rok. Ale já jsem rád, že budu mít auto podle svých představ a zase, že to bude mít trošičku jiný jako
vzhled než třeba dvojka, tam to bylo trošku o něčem jiným. Tohle je taky úplně o něčem jiným to auto. Tohle to auto vlastně bude mít úplně všechno, co by mělo podle mě mít srazový auto. Nebo srazový showkára. Ne srazový auto, to jsem možná řekl blbě, ale showkára, co by měla mít. Prostě bude to dobrý. Takže vyčkejte na příště, kdo by to chtěl vidět dřív, tak samozřejmě členové to viděli už dřív, ale můžete vy ostatní to vidět třeba na VB Company kanále. Takže mějte se hezky, vidíme se příště, ahoj!